Všechny události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Momentálně dělají to spolák. Je tady svíkařka taky prase. Čopláko! Čepic, prde. To, oni mu nagelovali vlasy, tyjo. Už se z ní stala úplná holka, to je strašný. Teď jsem si nalakoval nechtěj, jo. Leštím si. Nebudu říkat, co si o tobě myslím. Co si to dělal předtím, my jsme přišli? Povídali jsme si. Nemám moje 2 gumičky, ty hajzle, Já tě pak najdu. Kradej gumičky, Kláro, ale na co ty potřebuješ gumičky? Co dělám, kameru? Ne, kameru. Nejenom trochu. Tamhle plave loď. Na měkký. Počkej, a ty to chceš animaci, vypni to. Jo, na měkký e-mail. Ne, takový tvrdý měkký. Co to chce? Čau, Adame. Tak co, jak trávíš svůj volný čas? Na pokoji. Nevím, chlastám čaj. Chlastáš čaj. Jenom čaj? Nic tvrdšího tu nemáš. Já tady mám ještě. Křupky tady mám. Ty chlastáš křupky, jo? Já chlastám křupky. Nabídneš nám? Nenabídnu ti, jo. A proč? A co je tam to nahoře, vole? Sama málo. Co neříká. Ale šel na to. To je mine juice. Hele, a co je v tom džusu? Jak ten džus chutná? Jako juice. Po pivu. 100% juice. To bude tvrdý jít, jo. Takže zase o pokoj dál. Tady funguje místní nelegální obchod. Šéfuje si tu se všema zakázanýma zbožíma. I alkohol. Připraveni? 3, 2, 1. Mám zatíkat? Ne? Dobrý den. Tady nikdo není. Skoro nikdo, tyjo. Kamera musí ještě jít dál, no. Bohužel. Jdeme do jiného pokoje. Do pokoje paní Čelky Kubartové. Tam určitě najdeme to, co hledáme. Tady sídlí paní Čelka Kubartová. Mám klepat? Ano. Paní Čelka Kubartová. Jdem. Tak, jdeme dál. Možná Milan nahoře. Ano, cílené zboží. Toto jsme hledali. Jsme tu všichni teda. Hlavní obchodník s nelegálním zbožím. Tak to začne a já to ještě poběhnu. Zde se provádějí všechny nekalé transakce. Co ale říkala. A v 9 hodin běžkaři, ještě jednou se prosím vás přihlašte, kolik vás je. Závazně. Počkejte chvilku, jo, to počítáme. 1, 2, 3, Milane, taky se hlásíš. Těch 7 běžkařů zítra v 9 hodin vyrazí na nějakou 9. Na nějakou kratší túru, abychom se vrátili na 12. na oběd. No, jasně. A po obědě... Technická, Pančoka, jedete s náma. Ano, paní Štelka jede s náma. zajímavá páka. To je druhou. Levačkou, tam nemám vůbec žádnou sílu. No, Silný boj. Jo, tady boj. Ano, Lukáš proti Lukášovi. A Lukáš starší. právě nefilmuješ, no pak.
No matko, je točíme pokoj. Jedem. Ale co pak nám holky dělají po večerce? Nasíruju si krk, jestli tě to zajímá. Já nevím, jestli mě to zajímá, ale kameru to bude zajímat. A Adéla nám tady ťuká SMS-ku. Adélo, můžeme se podívat? Pozor, Anička, kameramane, tady. Ty ona už stejnou knížku, jo. Stačí. To přečetla Děkuji. ten den, jo. Anička čte knížku. Půl den. Nějaký stín na severu. Jste umytý, holky? Teďkon to nemá. My se na to teprve chystáme. Mytí a vytrbaní. Vračíme se z Luk a Strání. Jo. Tak a jdeme dál. Počkej, zaťupy. A na Mátkově točíme U holek v pokoji. Čau, vole. Tak co, Luboši, co tady děláš u holek? Líbí se ti malé holky? Ne, nelíbí, řeším důležité problémy. Tak se vracíme dál. Dobrou noc. Koupil jsi si novýho pomocníka. Počkej, já zapnu noční vidění. Ještě není večerka. Tak ho byte. Tam nikdo není. Tam nikdo není, tam nechoď. Tam nikdo. Tam smrad. Pojď, natočíme večerní pajišťanky. Tady já, Kde ta paní učitelka je? pajišťalko. Pojď se, jestli není po posteli. Paní učitelko. Je tam. Paní učitelka je upír. No, tak nic. Dobrou noc, paní učitelko. A jdeme, ano. Tak holky, co pak děláte po večerce? A tam to Píšete SMSky? To nemá cenu tohleto. Co nemá cenu? Co nemá? Aspoň vidíš, že se aspoň někdy meju. Správně. Ukaž nám svá ústa. Já. A tady bychom si ale mohli něco vykoupit. Ta pečlivá práce rukou a zubů. Dělníci pracují o 2,5 hodiny déle. Já myslím, že bychom měli jít dál, Pepo. Tak jdeme dál. Poticho, jde si neslyší. Tak se mějte, čau. Dobrou noc, holky. Já si za váma zavřu dveře. A sladké sny. Tak kluci. Že já vám pomůžu. Kluci, co děláte po večerce? Hrajeme si na mravence. Prolížej si Meďu Pusíka, že jo? Ale já prd vidím. Au. Adame, co jsi tam schoval pod postel? No jo, dobře. Adame, jak to, že ještě nejsi umytej? Ale nebudeme natáčet nahé chlapečky, já že... Tak už fakt nedali. Čau, blbíku. Tak holky, co děláte po večerce? My kecáme a nespíme. Kecáme. Píšeš SMS, ukážeš nám, co píšeš? Píšu Ríšovi, máš smůlu. Aha, tak dobře, no. To je romantický. Jsi škráva. Zážitek. Je to romantické? Ne, to teda není. A teď Ríša bydlí opatrovejš? Jenže on to nemá zaplý. On to nemá zaplý. Já mu to vyřídím. Bydlí tam jako No, tak dobrý, ale už jsem jí poslala, hele. V druhém patře. Nebo zasni na chodbě, už je po večerce. Zasínáme po večerce. Pardon. Já nechtěl zasnout dole. Už se za mě spílera. Ale co pak se to děje? Holky! Tak holky, co pak děláte po večerce? Když máte spát, jak to, že nejste v postelích? Vypadni s tou kamerou. Jo. Podíváme Na to ještě nikdo neumřel. A co to tady je robot asi? Nějaký karty. Jdete pryč. Kdo má? Kde jsi? Ty se nás bojíš, viď? Jo. Dobře, no. Musí mít někde sladkosti. Ještě se zase bojíte. Teď je to jenom kamera. Že jo. No, ale nahoru. Jdeš fakt? Tak jdeme, pojďte kameramane. Naschledanou, pane kameramane. Dobrou noc. Hobite, jdi, pojď. Teď se netrefila. Já už je večerka v pohodě. I'm here. Ahoj, holky. Jak se vám daří po večerce? Čistíme zuby. Vyndáváme rovnátka. Koukáme, co tady mají všichni na mobil. To jsem hodně viděl. Čistíme protézy.
A zase půjdeme od Sundáváme z obličeje make-upy. Dobrou noc. Nevídané, neslýchané. To je náš pokoj, tak tam nepůjdeme. Nevídané, neslýchané. Řízek. Řízko, budeš mít památku, počkat, co se tady děje. Hele, to je klučičí pokoj, není náhodou po večerce. Tady je bordel! Bordel. A za kolik? A za kolik? Nevím, kolik stojí. Kurva! Kolik se dá alobale? Jasně tu kameru. Ale pane kameramane, našel jsem ráj. Nic neber. Nic nebrát. Zabavit a jdeme. Tak jdeme, kluci, dobrou Když si noc. člověk jednou za týden čistí zuby, tak to je docela dobrý. Tak počkej, tady je paní učitelka, jak půjdeme nejdřív vedle. Ne, nejdřív nepůjdem. Tentokrát to jde na kameru. Tak kluci, co děláte po večerce? Náš pokoj. My jedeme dračák. Hrajete dračák. Počkej, on ještě po večerce. No jo. Tak a tohle je náš pokoj. Počkej, Tady je pořádek. Kdo, co? To je na 10 bodů, hele. Neřeš. Já už bych to nechal. To neřeš, potom nepátej. Vy stejně Tak takhle to vypadá, když Pepa usne. Aspoň se někdy uvidíš, Pepo. Proč? Už tady byl vodíček. Co? Ne. Ahoj, Honzíku. Čau, Pepíko. Ahoj, Honzíku. Dneska jsem se tak krásně vyspal, ale po včerejším snowboardu. Jsem takový unavený, že jsem ještě spal. Bolí mě krk, bolí mě nohy. Ale jinak jsem v pohodě, OK? Tak Paňčoko, jak vám tady chutná? Honzíku, teďka dobře. To teďka dobře. Tak já bych asi Takže to odešel. nebylo co? náma, že jo? Vejčunky. Pořád prázdný talíř. Běž si předat zase, lidi si. Dneska už měla 5 rohlíků. Vem si ještě jedno. Děti ti to snědly. Rychlost nebopojná, riziko láká, mašina nějaká, teď kolem proletěla, dej si panáka, abys mě potom chtěla, vůle vyhrávat proniká do těla. Krev se rozlejá, motoru řev, kupředu letí česká krev, kupředu letí česká krev, muzika burácí. Holky a mašiny, záplaty na číny, láhodnej žlutej ověk, kupředu krok. Vagoru, jo to je ono, no, tak si vem ten svůj díl, buď s náma tady, nebo táčej se zády, aby se si ty probudil. Krev se rozlejá, motoru řev, kupředu letí česká krev, kupředu letí česká krev, muzika urazí. Holky a mašiny, záplaty na číny, láhodnej žlutej okér, upředu krok. A když se hlava bleskově k zemi blíží, to si pak rád, že přežil bez obtíží. Je spoustu takovej, co kliku neměli, na jejich počest my budeme veselí. Krev se rozlejá, motoru řev, kupředu letí česká krev, kupředu letí česká krev, muzika burácí. Holky a mašiny, záplaty na číny, láhodnej žlutej okér, kupředu krok.
Tak a teď proberem to, co mi nechceš říct, ale myslím si, že už to chápu, že po světě pobíhá daleko víc přitažlivých chlapů. Všichni to věděli a všichni se mi smáli, že dělala si ze mě vola. A teď nás vezou tam koldáři v dáli, ultrarychlý kola, ultrarychlý kola. 200 v městě, 300 z místa, přímou čarou do náruče Antikrista. Semafor má barvu jako komunista, letíme jako střela, nelži, že jsi to nevěděla. Lásko, lásko, budeme se bát, řídit se nocí jako tolikrát. Snad tě máš ráda, i já tě mám rád, hlava se mi z toho točí, pršit tečou slzy z očí. Teď je pozdě na dávání kopaček, těch se špatně jede. A nás čeká ještě pár pitomejch zatáček, měl jsem ti to říct předem. Je rozmazaná krajina a gumy kvičí, song na rozloučenou. Všechno ti odpouštím, když do tmy fičím, a ty budeš mou ženou. A ty budeš mou ženou. 200 v městě, 300